Takže dámy a pánové, my vás vítáme zpátky. Jdeme se podívat na náš poslední zápas dnešního dne, na samotný grand finále okresního kola v České Lípě pro turnaj střední škol v Hearthstoneu v druhé sezóně. Moje jméno je Petr Žalud, znáte mě jako Čech Kloda. A moje jméno je Martin Doležal, můžete mě znát pod nickem Dolik. S tím, že teda my se dneska podíváme na to poslední kolo, kterým se tam prorvali dva lidi z celé skupiny. Je to ta Barney CZ, který prošel vlastně úplně celým winners bracketem, a potom Leškinář, který spadnul naopak spadnul v prvním kole do losers bracketu a prošel celým losers bracketem až na samotný konec k Barneymu. Takže oba dva hráči jako opravdu úctíhodný výkony. A teda zároveň musíme říct, že s některýma velice zajímavýma techama, ať už to bylo právě třeba, ne Milhouse, ale ten druhý Wilfred v Handlockovi, potom třeba Hogger, který jsme dneska viděli asi ve třech různých balících. Midrange Shaman, wow, balík, který taky normálně úplně jako nevidíme. Spousta prístů, spousta zajímavých prístů, dost jako nestandardních techů, takže uvidíme, kdo si odnese titul mistra turnaje středních škol. Nebo okresním kole. Okresním kole, respektive titul toho nejlepšího hráče tady v České Lípě. Minulý rok to byl Mystic Takeno, který teda už letos se neúčastnil tohoto turnaje, protože příliš zestárnul a už byl odejít ze střední školy. Už je z něj dědek na střední školu. A teď tady máme prostě dva hráče, kteří se o tohoto porovou. Takže dámy a pánové, Barnice zde proti Leškinářovi. Doliku, prosím, jenom řekni, co naši hráči hrajou, než se budeme podívat do první partie. Já tady mám napsaný spousty různých deků. Tak, tady jsem to asi dohledal konečně. Jen netuším, který je který. Takže nám to trošičku teďka organizátoři stížili. No to dobře, takže to zkusíme otipovat. Zatím teda vidíme druid versus druid. To znamená, to jsou tady oba. A jeden z hráčů hraje ještě Mage a Variora, druhý hraje Varloka a Paladina. Bohužel až v následujícím nejspíš zápase poznáme, kdo je teda který. Když v případě my vidíme oba dva ty buildy, který hraje jak Barney, tak Leškinář. Barney, který hraje toho úplně klasického double combo druida, zatímco Leškinář tak hraje tu rychlejší midrange verzi, kde právě hraje i ty Druid of the Sabry. A myslím, že tam hraje i možná Zombichus, ne, hraje tam dvakrát ty Rooty a další karty, takže uvidíme, jak tahle ta partie se vyvine, a tohle je docela šílený start. My se ještě samozřejmě musíme počkat, jestli jde teda opravdu o toho midrange druida. Ono to vždycky je možný, že si ponechal toho agresivního druida, který ho vlastně hrál v té minulý hře, a že jde opravdu o toho hodně agresivního, rychlého druida. Tak, jak už jsme viděli mockrát, tak i když má druid na začátku navrch, tak v Mirroru se může stát cokoliv. Viděli jsme to, když hrál Thais proti Hojovi na Intel Extreme Masters v Route to BlizzCon to bylo. Na Route to BlizzCon. Viděli jsme to na mistrovství světa na samotném BlizzConu, když tam Oskaka sundal se svým druidem Hotforma. A viděli jsme to i na spoustě českých turnajů, takže uvidíme, jak ta partie se jakoby bude vyvíjet. A za kým to vypadá, že ale Leškinář skutečně má jako velikou převahu a že se toho rozhodně jakoby nebojí využít. Jde hodně agresivně face, já si myslím, že Barney, ačkoliv by teďka rád hrál Pile the Shredder, tak se budu muset zamyslet nad tím, jestli se mu nevyplatí víc přesně rád toho Keeper of the Groove, který přichází. A musí teda opravdu snažit stabilizovat ten board. Tady každopádně Trade abilitou. Je jedna z variant. Samozřejmě Leštinář se v tenhle moment, tím, že si drží Savage Roll, už může rozhodnout jít opravdu pure face a nutit pouze Barneyho, aby tradil. Diktovat tu hru a říkat prostě, já se jdu do tvý fasády, ty se prostě nějak snaž to zmínit. Takže nakonec fakticky jde agresivně a dokonce tam dává i toho Lepronoma a tím pádem je pravda, že on nemá v dalším kole co hrát, takže uvidíme, co se tam bude dít. Samozřejmě pokud něco netopdekne, to což je klidně možný, ten rychlej druid hraje hromady minionů a karet, který jsou prostě pod těch 6 many, takže tam by se mělo se něco najít. Tohle je heal? Je to heal. Zajímavý. Takže Barney si jde hodně rychle pro 5 životů, který si mu určitě budou hodit. Innervate by nebyl tak dobrý, samozřejmě pokud by na ruce nedřímal Dr. Boom. Možná tím trošičku ztratí takový to tempo, nebo tempo, spíš ztratí položí ty možnosti. Položí mu a ztratí tempo. Pardon, já jsem chtěl říct, že ztratí ty možnosti, který měl. Já se omlouvám, ale to jsem musel zareagovat prostě.
Takže v každém případě Barney jak nemá na toho Booma úplně jako odpověď a teď už Heatera nemá vůbec, když zahrál ten vrat, tak Book to prostě dokáže tohoto nějak zestabilizovat, anebo umře další kolo. No vypadá to spíš, že umře. Tak tohle vypadá, že teda zabíjí doktora Booma. I tak to je šílený. Vytrade jednu bombu a teďka kolik dá ta bomba? Pokud to bude za 4, by to mohlo být hodně kritický. A bomba jde za 3, to není vůbec málo. Tak a teďka se podíváme, Savage Roar je 5 a 3, 8, 12, 11, je to tam. Takže Leštinář se skutečně v 7. kole. V 7. kole se jde pro výhru, tady jsme viděli opravdu sílu doktora Booma v 6. kole. Zároveň jakoby krásnýho raše. Na tohle teda Barney neměl odpověď a zatím prohrává svoji první partii. Tím pádem od Barneyho tohohle druida ještě asi uvidíme. Tak, zatímco Leštinář nám ukázal svýho druida naposled, to znamená, že ze strany Leštináře můžeme čekat jeho zbývající dva balíky a bohužel, jak jsme už říkali, my si musíme počkat, až co si teda hráči vezmu a následně až pak teda budeme 100% si jistý tím, co hrajou. Tomes nám tady psal, že Leštinář hraje druida, varloka a paladina a tomu bych se vůbec nedivil. Nicméně my vidíme Variora. Vidíme dámy a pánové, to jsou první patroni za celý turnaj. Takže já si tady poznamenávám, že Leštinář teda hraje Mage, druida a Variora, přičemž druida už jsme viděli. Zatímco Barney hraje varloka, paladina a druida. Takže vypadá to, že Leštinář to má docela zajímavě jako nabitý teďko. Ovšem je otázkou, jestli bude schopný ty svoje patrony upilotovat do jakoby zdárného konce. A mě teda teďko trošku zarazilo, že on skutečně mulliganoval Deathbite? Já jsem to upřímně teďka nesledoval, wow. Takže nejsem si tím jistý. Zajímavý. Fakticky zajímavý jakoby... Zajímavá play. Barney hraje klasickýho handlocka a Leštinář se tam hraje ty patrony. Tady teda můžeme říct, že patroni ve svojí nejslavnější éře tak měli proti handlockovi docela těžký matchup, protože ty si musel vždycky nastrádat celý to kombo, aby si pak mohl sundat všechny ty tauntery a dát soupeře třeba ideálně za těch 20 až 40 damage do hlavy. Nicméně tady je problém v tom, že teďko už prostě nemáte ty charge, že jo? Takže najednou tenhle ten matchup bych řekl, že je daleko lepší pro toho handlocka a Leštinář bude muset být opravdu hodně rychleji. Já bych jenom doplnil, že Barney hraje Demon Handlocka, tu novější verzi toho handlocka. Leštinář, ten se taky zvolil novější verzi toho patrona, je to konkrétně ta verze s těma Korkron elitama, která se objevila zhruba před měsícem. No tak ono to bude deal, oni se hráli vždycky, akorát že ne úplně jakoby highlighted na streamu. V každém případě ten Korkron se třeba teďko začal hrát jeden, občas se tam třeba swapuje jeden Loot Hoarder. A dokonce už jsou i buildy, kde se hraje třeba jenom jeden jediný. Frotting Berserker, právě kvůli tomu, že už nemá dostat tu charge. Takže uvidíme a v každém případě zatím to vypadá, že Leštinář je schopný tradovat ty potvory celkem efektivně, ale dle mýho názoru mu fakt strašně chybí ten Deathbite teďko. Je pravda, ten Deathbite by byl mnohem lepší, protože on by teďka už mohl množit ty patrony a když se podíváme na ruku Barneyho, tak on nemá helfer, nemá nic, jak by to clearoval. Každopádně teda Voidcaller do Voidcallera. Veliká chyba. On teďko nemůže zahrát toho Mountain Gianta. On mohl zahrát předtím, než vypadnul ten Kalar. Tohle to byla opravdu veliká chyba a ztratil tím jedno kolo tempo. Toho určitě teďka hrozně mrzí, protože si uvědomuje, co tím prakticky provedl a jak se tím ohromně zastavil. A já jsem teďka hlavně zvědavý, jestli přijde trade, protože pokud přijde ten trade, tak vypadne Jaraxxus, který samozřejmě je schopný kontrolovat nějakým způsobem ty patrony. Na druhou stranu Leštinář si drží druhý execute na ruce. Já bych řekl, že on se nemá jakoby důvod bát nějak výrazně toho Jaraxxe. Teďko prostě zjistí, že to vypadlo. Dobrý, tak ho prostě nevytraduje tohleto kolo, vytraduje ho další kolo, hold. Možná, že si mohl i dovolit jít s tím Korkronem face, začít trošičku tlačit na toho handlocka. Na toho demon handlocka. No ale teďka stojí před těžkým rozhodnutím, protože je tam 3-12 Jaraxxus, který je trošku naťuklej, ale zároveň je tam 8-8 Giant, a co s tím? No tak jedno, executat asi budeš muset, no. Já se trošičku bojím, že Leštinář tady přichází o tu možnost nějakým způsobem tohleto úspěšně dokončit. To říkáme momentum. O to momentum, tempo. Krásný slovo.
přesně o tom momentum přichází a teda hlavně můžeme to říct upřímně, jako fakt mu to přišlo hrozně špatně, jo. Takže řekl bych, že ty patroni, pokud tam nehraje Brawl, tak z toho to se dostává fakticky strašně špatně s těmi patrony. On už nemá jediný execute, na stole jsou dva Gianti, na ruce dřímá další Giant. Tak a to je kombo s patronama, takže tam jako vyskáčou celkem čtyři přes Enrage a Whirlwind. Zároveň je dobrý, že si teďko připíše Leškinář další 1, 3, 4 životy a bude asi chtít tradovat zbraní potom jednoho z těch Giantů, takže na tom jakoby nějak, není na tom nějak tratnej a tohle to není úplně tak špatný, jak to vypadalo předtím. Nakonec to ještě dopadlo docela dobře. Pokud samozřejmě ovšem nepřijde Hellfire, tak přijde určitě Mortal Coila. Ovšem Hellfire přichází, tím pádem Barney nepotřebuje nic řešit, jednoduše to všechno smaže. Klidně jí může follow-upnout přes Doomguarda. A Leštinář si uvědomuje, že už nemá šanci na výhru. Konciduje a Barney teda srovnává se svým Demon Handlockem na 1-1. Takže tady ten očekávaný matchup dopadnul přesně takhle, jak jsme jako čekali. Handlock totálně zrechtil ty patrony, Barney se teda připisuje výhru a srovnává na 1-1. Tím pádem Leškinářovi zůstávají ty patrony a jeho tempo, a teď nejsem si, který mage to je, to uvidíme. A u Barneyho tak tam zbývá ten Secret Paladin a potom ten Double Combo Druid. Je tam ten Double Combo Druid, kterého my už jsme teda viděli v první hře. Takže dámy a pánové, Arch Enemy zápas, Secret Paladin versus Grim Patron Warrior. Kdo tak bude vítězem? Já si troufám říct, že Grim Patron možná má tady trošičku navrch právě z toho důvodu, že on má prakticky odpovědi na všechno, co tam Secret Paladin dá. Na druhou stranu, jak už dneska bylo několikrát zmíněno, Secret Paladina není nikdy radno podceňovat. Tak, teďka tam padnou Secret, který my teda nevíme, jaký je, nebo já jsem to nestih postřehnout, jestli je to Noble Sacrifice, nebo co to je. My počkáme na info z režie. Tak, režie už toho pomalinku zjišťuje. Je to Avenge, takže je to Avenge. Pecka. Takže Knife Juggler umírá na zbraň, protože který Warrior přece nemá v druhém kole zbraň. To nikdo, že? Já si myslím, že to vždycky máš dostává. Warriora v druhém kole zbraň. To je prostě standard. No standard není, to wild formát, ale no, jako chápu, jak to myslíš, jako. Samozřejmě. Standard bude až za měsíc do líku, prosím tě. Tak tady ještě. Dokonce Leštinář si může rozhodnout vykojnit Korzára, aby se teda pojistil, že mu neumře ten Ecolite jen tak. A co teďko drží v ruce? Secret Keeperku. Já si myslím, a nejlepší dá teďko toho ten Blessing. Ten Blessing of Kings, já si myslím, že taky. Ale nechme se překvapit, co teďka přijde. Wow, počkat, moment, co se to děje? On tam má tu Avenge a teďko, jo jasně, takže on chce rád Keeperku, já jako tohle tu play jsem tam taky viděl, Keeperku s Koghammerem, je to zajímavý rozhodně. A mně se to líbí v tom, že on v dalším kole bude hrát ten Blessing of Kings, pokud tam dáte Keeperka teďko bude ještě, na ní bude problém hrát. Problém je, že nebude, protože přes slam si Leštinář slízne kartu. Klidně může vyhodit ještě Korzára, doničit to, pokud by chtěl, může coinovat i Armorsmitha, ale já si myslím, že nemá ten důvod, protože ono příští kolo klidně může přijít Grim Patron společně s Whirlwindem přes coin. Což je skvělá pozice pro Leštináře. No a teďka takový prázdný. Já si myslím, že tím, že nehrál toho, ten Blessing of Kings, že byl takový trošku greedy, tak s tím přišel ohromně o tempo a najednou ten Leštinář má hromadu karet, hromadu možností a bude to pro ně těžký se dostat zpátky. Samozřejmě příští kolo tam stále dřímá na ruce ten John Cena Mysterious Challenger. Tak hlavně tam je zásadní to, že tam pořád dřímá to sníží na jedna. Ta Repentance. Leškinář se tak korektně položil nejdřív toho Armorsmitha, takže patroni jsou v pořádku a fronting je taky OK. Netraduje. Zajímavý, že netradí. Ono je to vlastně úplně jedno, protože on to vytraduje na zpátek, Barney. A teďko přijde Challenger. A nebo konsekrace. Já si myslím, že tohle je zajímavá volba teda, že tohle, že si jde pro tu konsekraci, že si jde tradit. Protože on dostane 7 damage z... Nedostane. Jo, jasně. No dostane. No, dostane jakoby do tak, hlavy jako a jakoby umře to. Nejsem přesvědčený jako o korektnosti tyhle tý playe, je to zvláštní, je to hodně preferenční. Nicméně zase je pravda, že on v dalším kole může v pohodě hrát toho Challengera. A teďko asi to bude Coin Boom. Ne.
Takže tohle vypadá dokonce na double Verwind. A no, anebo taky mohl hrát toho Ghoula. Mohl hrát taky Ghoula. Nicméně, ano, už jsme jednu konsekraci viděli. Tím pádem je tam menší šance na nějaký AOE. A prostě čtyři patrony jsou lepší než dva. V každém případě, takže why not. Ten Dr. Boom samozřejmě může být zahraný další kolo. Většina patronů všechno řeší, Barney si to uvědomuje, takže leštinář zvyšuje svůj náskok na 2-1. My tím pádem nevidíme už jeho Variora a leštináře od vítězství celého tohohle klání, tohohle turnaje, už dělí pouze jeho výhra s Magem. Je to tak, takže člověk, který prošel skupinu a který potom vypadnul v topce, na prvním zápase, tak najednou hraje a je jednu hru od naprostého vítězství v dnešním turnaji. Vypadá, že je nervózní ten deck, který se s ním třese docela hodně. A my teda jdeme do toho. Takže leškinář se svým double combo, pardon, Barney se svým double combo druidem, leškinář se svým freeze mágem. Toto je zápas, který rozhodně je lepší pro Barneyho, nicméně uvidíme. Nechme se překvapit. Barney má hodně explodní začátek, co se týče many. Má Innervate, má Valgrout, má Darnassus Aspiranta, má vrat na clear menších věcí, má prakticky všechno, co druid by chtěl na začátku mít. Ovšem leštinař to taky nemá vůbec špatný. Oba Ludhardeři, Mad Scientista, možná trošku ta Ice Barriera, tu bych chtěl mít spíš určitě v deku než na ruce, ale i tak si myslím, že to je hodně dobrý pro něj. Má to skvělý, má tam vlastně de facto tři karty, který si může tím vytáhnout, tak aby akorát potřeboval ten Frostbolt, že jo? Tak a teďka co přišlo hodně, ale hodně důležitý do Barneymu, tak je ten Kezan, protože pokud si toho Kezana pošetří na ten správný moment, tak leštinář naprosto zaskočí a Ice Block, ne Ice Block, ten lidat bude mít. Já přemýšlím, kdy tam Barney dal tenhle ten tech, je možný, že ho tam dal teďko před tohletou hrou, protože čekal, že se leštinář vezme toho Freeze Maga. Wow, tak tohle to bude ale docela těžký najednou pro toho Freeze Maga. Ještě jako o to těžší pro toho Freeze Maga, že jo? Protože když si připravíš kombo a vezmeš si Ice Block, tak je to velice jako špatný. Tak, sice umírá aspirant, ovšem Barney... O, cože, takhle rychle? Barney hraje Kezana. A teďka, co tam bylo? Co tam bylo, můžeme poprosit, že byla tam bariéra. Bariéra, tak to si myslím, jestli byl dobrý nápad teďka. Já tohle hodnotím určitě taky jako chybu. Protože Barney, kdyby byl trpělivý, tak si opravdu počká do toho momentu, kdy to bude potřebovat. Hmm. Myslím si, že to bylo unáhlený. Já jsem vám, že jsem takhle přesně jednou vyhrál, pardon, prohrál jednu hru na turnaji na to, že jsem zahrál Early Kezana proti Freeze Magovi. A taky jsem na to samozřejmě dojel, že jo, protože ty chceš hrát toho Kezana v moment, kdy jsi schopný soupeře zabít a prostě ho překvapit na to, protože když se cítí safe, tak už potom moc safe není. Tak, Barney teda teďko, jako je, on je teda i tak na koni, to jako rozhodně. Protočil hrozně spelů, teda karet. No a leštinář teda má najednou hromady možností. Může zahrát Talnosa, aby se dostal k dalším kartám, které by mu samozřejmě pomohly. Může zahrát Frostbolt, který se nejspíš bude chtít podržet. Možná, že uvidíme aktuálně Talnosa společně s bariérou. Je to nakonec Talnos s abilitou. Zajímavý, že s abilitou. Takže low tap na scénu, hodně brzo zahraje do tempa. Velmi brzo low tap teda, upřímně. Je, že leštinář si uvědomuje to, jak tady Barney ztrácí na té síle tím, že hraje ty core karty proti němu hrozně brzo. Děkuje mu za to. Přichází teda Emperor, který zlevňuje a zlevňuje hodně podstatní karty, jako je Pyroblast a Alexstrasza. No hlavně zlevňuje teda i karty, jako je Doomsayera Nova, že jo? Takže teďko prostě si to Barney vytraduje. Půjde face, dostane s mražením a leškinář se vlastně od jakého kola nebezpečný, od 8. kola? Tak schválně. No, teoreticky by tady mohlo přijít ještě Arcane a mražení prostě. Klidně by mohl si myslím přijít Ice Barriera, Arcane společně s pingem do 4-1 Kezana. Což přesně vychází na manu a neměl by umírat Barney. Samozřejmě pokud nepřijde něco rychlejšího. Leštinář hraje radši víc safe, hraje teda Ice Block. Následně zkouší Arcane Intellect a líže přes Frostnovu. Ja, pardon.
mrazí přes frostu. Jo, my tě chápem do líku. To je super, já jsem rád, že mi lidi rozumí. Spíš teď jako přemýšlím nad tím, co se stalo. Je pravda, že dávat tam Doomsayera na Keepera tak je takový jako... Možná občas zbytečný. Teďko samozřejmě uvidíme, jestli tohle skoro vypadá na Alexstrasu. Si nějak poradí s tou Alexstrasou. No. On teďko hrál na Prolis toho Lora, že jo? On Lora hrál na Prolis, pokud vím. To je taky jako dost možná docela velká chyba. Jo, hrál na Prolis, no. Uvidíme. Takže Alexstrasa, která bude snižovat HPčka, leštinář si mimochodem nasadil ten Iceblock právě z toho důvodu, aby mohl teďka hrát tu Alexstrasu. No a jaký má damage out v příštím kole? Je to, pokud dobře počítám, 10 damage z Pyroblastu, případně 9 damage přes, vlastně 10 damage přes Fireball, Frostbolt a Abilitu. Nakonec teda se ještě podrží Alexstrasu. Přemýšlím, co chce tahat s tím Scientistou, když nemá co? Nemá, že jo? Protože jednu bariéru má Barney, jednu bariéru má na ruce Leškinář a jeden Iceblock je aktivní, že jo? To je pravda. Ragnaros teda trfuje Mad Scientistu, tady určitě věřím, že Barney spíš chtěl vidět 8 damage do facey. Na druhou stranu, kdyby byla teďka zahrána ta Alexstrasa, tak Leštinář dá ty 2 damage právě přes toho Mad Scientistu, snížil by druida na 13 životů. A to by mohlo být hodně nebezpečný. No tak to Barney akorát vytraduje. Tak, Barney nemá aktuálně jak zabít leštináře, zatímco leštinář si drží 9 damage na ruce, 10 s abilitou a ještě navíc přišel Cold Light Oracle, který samozřejmě může dolíznout titul. Tak a teďka Barney stojí před rozhodnutím, kdy teda musí nejenom se zbavit Alexstrasy, ale musí i silencnout toho Doomsayera. Alexstrasa je mrtvá. No hlavně teďko, kdyby třeba hrál kočku do útoku, tak mohl se zbavit i toho Doomsayera a Ragnaros by měl volnou cestu. Nicméně, teďko teda, pokud to Ragnaros netrefí, tak bych řekl, že teďko je to GG pro toho Freezemaga prostě. Protože určitě. On má okolo navíc, teďko si může celkem v pohodě Leškinář zahrát to Pyro a přibližuje se teda titulu mistra České lípy pro letošní sezónu. A co teďko Barney hledá? Možná druhý Kezan Mystika? Divil bych se, kdyby tam byl druhý. Každopádně, Barney mu už je teda jasný, jaký je jeho osud. Já si myslím, že tady přijde i Coin Seed, protože tady není co jiného vymýšlet. Tak počkáme chvilku, než to zase naše hráči utíkají. Vypadá to, že Barney ještě nad tím přemýšlí, jestli tam není nějaký vyústění. A přichází Coin Seed. Takže dámy a pánové, Leškinár se stává vaším šampionem pro letošní sezonu HTSS v České Lípě. My mu tak gratulujeme. Moc pěkný výkon s Freezemagem a obecně jako se všema jeho balíkama. A naprosto famózní práce s Luzes Blacketem. Naprosto brutální průchod. Fakticky to prošel i s různýma balíkama, protože on vlastně měnil balíky po cestě docela často a vždycky nějakým způsobem to vyšlo. Takže moc hezký to bylo. Opravdu se nám to líbilo. Gratulujeme Leškinářovi. Já teda se s váma pro tentokrát rozloučím, pustím sem vítěze na rozhovor, který si odmoderuje Dolík, abych mu tady neskákal do řeči a já se vrátím na úplný závěr. Děkuji mnohokrát. Tak a já vás vítám zpátky, my už jsme tady spolu s Leštinářem, výhercem, já ti moc gratuluju. Děkuju. Tak, ty jsi měl opravdu hodně drsnou cestu, protože jsi hnedka v prvním kole vypadnul do Losers Bracketu, ale jsem se teda probojovával. Co jsi pomyslel při tom, když jsi prohrál vlastně tu první hru? No, ztratil jsi trošku naději, nebo? Jo, přesně tak, ztratil jsem naději, ale naděje umírá poslední a nakonec to taky bylo.
Můžu říct, že mě pěkně bolí hlava, protože po těch několika zápasech je to opravdu náročný, takže rozumím. Strašný, ale... Jako naprosto skvělý výkon, to klobouk dolů. My jsme se zrovna bavili, vy teda postupujete oba dva s Bárnym na to krajský kolo. To znamená, že uvidíme vás ještě oba dva. Plánuješ třeba společně nějak trénovat? Chcete spíš jít jakoby solově nebo třeba jako pro reprezentaci český lípy jakožto okresu? Popravdě, jelikož se teď musím soustředit docela na maturitu, tak nemám úplně v plánu trénovat, takže to vidím spíš tak jako, že přijdu, vyhraju nebo nevyhraju. Tak to je určitě hodně hezký přístup, takže určitě popřejeme hodně štěstí nejenom teda k maturitě, ale určitě i do toho krajského kola. Ty jsi teda říkal, že se nebudeš připravovat nějak extra, takže... Ty teda předpokládáš, že budeš nějakým způsobem aspoň jedním okem sledovat metu, nějak zhruba hrát přesně a pak tak, vezmeš, co ti bude připadat dobrý. Budu plnit questy, budu se snažit sbírat goldy, ale cílem bude, abych u toho nestrávil hodně času. Rozumím, což je určitě rozumný. Dále jsem se chtěl zeptat, teď mi to vypadlo, to je super. To se stává. Nechtěl jsem se zeptat, ty jsi několikrát vlastně během turnaje změnil balíky, je to tak? Že jsi nehrál to. Kolik jsi měl vlastně celkově připravených? 9, měl jsem všech 9. Všech slotů. Jestli využil opravdu všechny možnosti. Měl jsem 6 klas a 3 klasy z toho byly dvojitý. Mm-hmm. Což jsem udělal zejména proto, protože to byly buď kontroly a počítal jsem s tím, že budu vybírat jako poslední a jelikož oponent může dát nějaký balík, který proti kontrolu nebude úplně superový, tak jsem si udělal od té samé klasy i rychlej balíček. Jasně. Takže vlastně ty si počkal, co ti vlastně řekne oponent, že bude hrát a na to si vlastně jakoby až reagoval následně. Tak to je opravdu hodně velká příprava, myslím si, že je hodně precizní. To je jediný, jakoby, co se snažím takhle se připravovat, ne časově hraním, ale takhle nad tím přemýšlet, aspoň nějak pikovat. No. No každopádně, ty jsi tady ukázal opravdu v moc pěkném světle, kdyby se třeba ozval čistě náhodou nějaký tým, což se třeba mimochodem stalo taky nový minulý rok, byl bys třeba ochotný do nějakého týmu? Řekněme třeba, kdyby se s nima domluvil, že jasně maturita prioritní a následně? Byl bych ochotný jít do týmu, ale jak říkám, maturita a vzdělání je zatím pro mě priorita. Jasně, to je určitě rozumný, to se musí každý týmový hráč pochopit. To znamená, že pokud budete mít zájem doplnit svý řady o někoho opravdu hodně kvalitního, tak samozřejmě můžete si ještě oťuknout na tom krajském kole, kde určitě ještě uvidíte leštináře. Jinak teda, jak se zmínil, je k dispozici, takže nejenom týmy samozřejmě. Máte prostor. Tak, já ti teda ještě jednou moc gratuluju. A my si teda na chviličku dáme pauzu. Já se půjdu se takto teďka všechno bude probíhat. Nejspíš teda proběhne nějaký ukončení streamu. A uvidíme se teda na tom krajském kole za nedlouho. Tak moc díky a těším se.